Ústav jazykové a odborné přípravy Univerzity Karlovy uvádí. Dobrý den, studentky a studenti. Já jsem Petra Jirásková a odjakživa mám ráda češtinu. Vždycky jsem ráda četla. Asi to bylo i tím, že moje mamka pracuje v knihovně. Všechno jsme doma dělali s otevřenou knihou. Jedli jsme s knihou, jezdili jsme autobusem s knihou, usínali jsme s knihou. Ale nejvíc mě bavil český jazyk. Jak funguje, jakou má strukturu, jak ho co nejlépe používat. Chtěla jsem se stát novinářkou, abych mohla pracovat s jazykem, přemýšlet o něm a psát texty. Druhou možností bylo stát se učitelkou. Ale já jsem opravdu vůbec nechtěla učit literaturu. A potom, během studia na vysoké škole, jsem to zjistila. Budu učitelkou češtiny pro cizince. Budu se zabývat hlavně jazykem, budu se na něj dívat novou perspektivou, ne pohledem Čecha, ale pohledem cizince. Uvidím češtinu úplně novýma očima. Budu se setkávat s neobvyklými otázkami a taky se budu seznamovat se studenty z celého světa. Myslím, že to byl dobrý plán a já jsem i dneska se svojí volbou spokojená, protože čeština je prostě nejlepší. A co vy? Zabýváte se otázkou, čím budu, až vyrostu? Víte, čím chtějí být české děti? Malé holčičky se chtějí stát princeznami, učitelkami, doktorkami nebo alespoň zdravotními sestrami. Často se taky rády parádí a chtějí se stát kosmetičkami nebo kadeřnicemi. Když se zeptáte kluka, většinou chce být popelářem nebo hasičem, aby mohl jezdit ve velkém autě. A nebo pilotem či dokonce kosmonautem. Nechtějí jezdit autem, ale létat letadlem nebo raketou. Jenže to není jen tak. Když chcete být popelářem, potřebujete asi jenom základní školu, která u nás trvá 9 let, a potom autoškolu. Když chcete pracovat jako kosmetička nebo kadeřnice, bude vám stačit střední odborné učiliště. Tam budete chodit 3 roky a na konci získáte výuční list. Jako zdravotní sestra nebo bratr můžete pracovat, když máte střední zdravotnickou školu s maturitou. Budete studovat 4 roky a na konci složíte maturitní zkoušku a dostanete maturitní vysvědčení. Pro práci doktorky, učitelky, pilota nebo kosmonauta už je potřeba vysoká škola. Musíte složit přijímací zkoušky a potom studovat 3 roky bakalářský obor a 2 roky navazující magisterský. Medicínu musíte často studovat dokonce 6 let. A čím se chcete stát vy? Ať je to, co je to, určitě budete potřebovat gramatiku. Dneska nás čeká instrumentál. Typická předložka pro instrumentál je s, se. Všechno jsme doma dělali s knihou. Chtěla jsem pracovat s jazykem. Potřebujete mít střední školu s maturitou. Máme také slovesa nebo fráze, kde používáme s. Budu se setkávat s neobvyklými otázkami. Budu se seznamovat se studenty z celého světa. Jsem spokojená se svojí volbou. Některá slovesa nebo fráze používáme s instrumentálem bez předložky. Chtěla jsem se stát novinářkou. Budu učitelkou češtiny pro cizince. Budu se zabývat hlavně jazykem. A nakonec samozřejmě instrumentál, když něco používám jako nástroj,
instrument. Nechtějí jezdit autem, ale létat letadlem nebo raketou. Budu se na jazyk dívat novou perspektivou. Budu se dívat pohledem cizince. Uvidím češtinu úplně novýma očima. Co myslíte, umíte si už poradit s instrumentálem? Doufám, že ano. A jestli ne, poslouchejte ještě jednou. Mějte se hezky, Petra.